Už ze samotného zadání bylo zřejmé, že hledáme jednoduchou značku, takovou, kterou by zvládnul nakreslit kdokoliv, třeba i dítě. Máme tady obě písmena V, jednoduchý jako Vítkovice a dvojitý jako odkaz na staronovou značku Vítkovic. Základní součástí konstrukce loga jsou rovnostranné trojúhelníky, které reprezentují strojírenství a přesnost. Zároveň jsem chtěl, aby v logu byly vidět i rozepjatý křídla, která jsou součástí hrbů Moravy a Slezska, ale zároveň jsou symbolem vzletu a rozmachu.